listopadu 1968 v Praze. Studoval matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy obor matematická analýza. V roce 1989 byl jedním z organizátorů studentské manifestace 17. listopadu a posléze členem celostátního koordinačního výboru studentské stávky. V únoru 90. roku byl kooptován do České národní rady. V roce 1992 se stal členem Komise pro přípravu Ústavy České republiky. Miloslav Ransdorf, narozen 15.2.1953 v Rakovníku. Vystudoval Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy obor filozofie a dějepis. Od roku 1984 pracoval v prognostickém ústavu Československé akademie věd až do jeho zrušení. V 90. roce se stal poslancem federálního shromáždění. V červnu roku 1993 zvolen místopředsedou ústředního výboru KSČM a od června 1996 je poslancem poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Místopředseda zahraničního výboru sněmovny Miloslav Ransdorf je ženatý a má jednu dceru. Tak hlavní hráče partie už známe, ale máme tady ve studiu také další hosty a dnes k nám přišli pan Stanislav Devátý, právník a někdejší ředitel BIS. Žen. Paní Jitka Fialová, studentka. Vítám. Paní Jana Mrázková, účetní. Dobrý den. Paní Zdena Jelínková, sekretářka. A publicista Kristián Chalupa. Dobrý den. A pojďme na první téma, jak se máme 9 let po pádu komunismu. Klamal nás vývoj po listopadové revoluci před 9 lety? Byli tehdy demokraté příliš hodní na komunisty a estébáky? Ovlivňují život v naší zemi stále ještě nějaké tajuplné totalitní síly? Očekávali jsme od revoluce vznik lepší společnosti, než ve které žijeme? A nejsme touto společností, ve které žijeme a na kterou občas nadáváme, náhodou jen my sami? První na tahu bude pan Benda, než přejdeme k té otázce, jak se máme 9 let po pádu komunismu. Rád bych se vás zeptal na jinou věc. Vy vlastně od té doby, od listopadu 89, střídáte různé politické funkce, sedíte v parlamentu tu a tam a někde jinde. Ale nenapadlo vás nikdy, že byste si zkusil také nějakou reálnou práci, jak se pracuje v kapitalismu? Že byste opravdu začal pracovat a nejenom seděl v parlamentu třeba? No, napadlo mě to moc krát, ale je to o tom, že jsem nikdy nechtěl pracovat při tom fungování v parlamentu. Byli mnozí takoví, kteří to tak dělali, že při práci v parlamentu ještě pracovali. Já jsem říkal, když něco dělám, tak to mám dělat naplno. A já jsem říkal, že chcete říct, že jste si myslel, že nechcete pracovat. Ne, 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 ne. A vždycky to vycházelo tak, že jsem měl pocit, že je ještě důležité se o něco snažit, že ještě ten komunismus u nás ani v nás zdaleka nebyl poražen a že je o co bojovat. Čili politika vítězí nad kapitalistickým vyděláváním peněz. Ano, já si myslím, že vydělávání peněz není to nejdůležitější. Dobře, pojďme tedy na tu hlavní otázku. Pane Benda, skoro polovina lidí si myslí, možná, že už více než polovina lidí si myslí, že před listopadem 89 bylo lépe. Jenom čtvrtina občanů je spokojená a myslí si, že se jim teďka žije lépe než za socialismu. A těchto lidí, kteří jsou spokojení, ubývá, naopak stále přibývá počet lidí, kteří nostalgicky vzpomínají na dobu totality. Jak je to možné? Kde se podle vás stala chyba, že přibývá stále nespokojených lidí? Máte minutu a půl. Tak zaprvé to, co říkáte, jsou jakési průzkumy, které o mnohem nevypovídají a není potřeba je brát tak úplně vážně, když se pak podíváte na výsledky voleb, tak rozhodně těch nespokojených s vývojem, těch, kteří se chtějí vrátit do toho komunismu, je přesně těch 10 nebo 11%, které dostává komunistická strana. To je, myslím, že potřeba říct zaprvé. Za druhé, pokud jsme se vrátili k listopadu 89, a já jsem si schválně našel ty různé podklady, které mám z té doby. To přece vůbec nebylo o změně jakoby ekonomického systému, o tom, že se chceme mít lépe nebo hůře. To bylo o svobodě. Listopad 89 byl v absolutní míře o svobodě. Požadavky, první požadavky DAMU, FAMU jsou o teď cituji jenom některé, ale jsou všechny tohoto typu. Žádáme, aby ústavu zaručené právo shromažďování nebylo fakticky znemožňováno prováděcími předpisy. Žádáme registraci Lidových novin, žádáme okamžité vypsání mimořádných voleb, zrušení ústavního článku o vedoucí úloze komunistické strany. O tom byl 17. listopad. A jestli se někdo tváří, že je jaksi nespokojen, protože si 17. listopadu myslel něco jiného, tak si to až později do toho vsouvá. 17. listopad opravdu byl o střetnutí představy demokratické společnosti s totalitou.
Tečka, měli jsme malou reklamu na Lidové noviny, poprosím pana Ransdorfa o reakci. Já si právě myslím, že těch milion lidí, kteří byli na Letné, tak rozhodně asi neměli ani potuchy o existenci Lidových novin. O co šlo tenkrát, myslím si, bylo to, že lidé nechtěli už přešlapování na místě. Mluvilo se o reformách, ale nebyla politická vůle ty reformy dělat. A myslím si, že to je také odpověď na to, proč dnes jsou lidé nespokojení. Že očekávali to, že změny přinesou jim osobně skutečně něco hmatatelného. A v tomto směru si myslím, že je třeba ty lidi chápat, proč jsou nespokojení, proč jsou netrpěliví. A jinak k té otázce, jak byla postavena, já si myslím, že to ani tak není nějaká nostalgie po tom, co bylo. Asi nikdo se nechce vracet nazpátek, ale je tady otázka, jaký je prostě ten manévrovací prostor pro lidi. Jinak vypadá gong. Jinak vypadá situace z pohledu třeba pana Koženého a jinak z pohledu lidí někde v horských okresech Severní Moravy, kteří přichází o práci. Gong vám vzal slovo. Pánové, vy jste tady řekli takovou zajímavou věc. Podle vás by si lidé neměli stěžovat, protože ta celá změna byla o svobodě. Podle vás nebyla jenom o svobodě, ale také o tom, že lidé se budou mít hmotně lépe. Ne je tedy hmotně, pravda? Prostě budou mít... Řekl bych bohatší životní styl. A není náhodou to z vaší strany trošku výmluva, když teďka říkáte, přece šlo o svobodu a tu máme a to hmotné můžeme nechat vedle? Já neříkám, že to můžeme nechat vedle. Ale říkám, bavíme-li se o ideálech listopadové revoluce před 9 lety, tak tato revoluce byla o svobodě. My se spíš bavíme o nespokojenosti lidí dnes, než o ideálech listopadové revoluce. Byla o rozšíření prostoru. V tomto směru souhlasím, byl o rozšíření prostoru, o tom, že když jsem bydlel nebo měl chalupu v malé vesnici na německých hranicích a viděl jsem vesnici přes 3 kilometry, viděl jsem, že se nikdy nebudu moc podívat. Byla o tom, jestli můžu studovat, co si vyberu, co budu chtít, jestli... Proč jsou ti lidé tedy nespokojení, když to všechno mají? Já nejsem přesvědčen o tom, že lidé jsou hluboce nespokojení a už vůbec nejsem přesvědčen o tom, že lidé chtějí návrat ke komunismu. To prostě není pravda. Lidé jsou nespokojení. Já jsem přece říkal, že nikdo nechce návrat nazpátek. Já bych se jenom zeptala, vy jste hovořil o tom, že nechcete pracovat. Tak... Já jsem prosím vás nehovořil o tom, že nechci pracovat. Dobře, ale jako vyznělo... To je přece tak nekonečně nefér. Ne, dobře, jako já jsem nedopověděla tu větu. Takže já se chci zeptat, já mám pocit, že vás vynesla revoluce. Myslíte si, že umíte něco, co byste mohl dělat? A říkal jste, že si myslíte, že v parlamentu je to lepší, že nechcete vydělávat v komunismu. Budete někde brát víc než v tom parlamentu? Kapitalismu. Kapitalismu, omlouvám. Komunismu byla hodně osobní otázka. Komunismu se snad ani vydělávat nedá, ale... Neříkejte. No tak, rozhodně ne tak, aby to byl výdělek, je to nějaká nadekretovaná mzda. Ale já samozřejmě jsem mnohokrát přemýšlel a před těmito volbami jsem byl v situaci, kdy podle průzkumu veřejného mění jsem neměl šanci být zvolen a počítal jsem s tím, že až mi vyprší mandát, že budu dělat něco jiného. Něco bych zkusil, já myslím, že člověk, který se snaží, tak se uplatní. Pojďme zpátky k tomu tématu, ještě tam máme otázku od našeho hosta. Já bych se chtěl pana místopředsedy zeptat, vy jste použil termín bohatší životní styl. Co jste si představoval pod tím přesně? Jak vidí komunista bohatší životní styl? Já myslím, že tohle je naprosto správná otázka. Podívejte se, byli lidé třeba, kteří mívali 2, 3 abonentky. Měli abonentky na koncerty, na divadelní představení. Měli možnost sledovat knížky. Pamatujete si nepochybně, že byly fronty vždycky na knížky, na toaletní papír. Právě fronty speciálně na knížky. Dneska je jedna z příznačných věcí je to, že při té bitvě o přežití nejsou prostě fronty na knížky, protože sice je bohatší nabídka, ale na druhé straně lidé nemají peníze a tak nákupy knih klesly na 1/5 výchozího stavu. Čili vy vidíte ten bohatší životní styl? Domnívám, že sice formálně je ten manévrovací prostor lidí širší, ale reálná možnost tuto výhodu využít je velice malá. Čili nemyslíte si, že to, že jsou lidé nespokojení, je spíše
dáno tím, že vidí, že někdo si může dovolit téměř všechno, nebo může si toho dovolit hodně, a on si toho nemůže, ta míra závisti je ta nespokojenost není o závisti, ale je o spravedlnosti, protože je spousta lidí, kteří přišli bezpracně a podvody k majetku. Jak vy to vidíte, pane Bendo? Ne, tak zaprvé tohle je klasická komunistická ideologie, jaksi třídního boje, třídní nenávisti, kterou zasívají. Já nemám důvod někoho nenávidět, ani vašeho tatínka nejsem schopen nenávidět. To jste hodný, to cením, ale nepochybně celá komunistická strana, všichni její dokumenty a zřejmě všichni její členové, tento třídní boj a tuto třídní nenávist ve společnosti stále zasívají. Když pan, řekl, že někteří lidé se vydělali podvody, že to je deklarace třídního boje. Ne, to není přece o podvodech. To je jenom jejich zástěrka. Je to o tom, že se snaží stále všem sugerovávat, jak nemají mít rádi ty, kteří nějakým způsobem uspěli. My nejsme proti bohatým, vůbec ne. Máme tam Jestliže to bohatství pramení z práce, ze schopností, tak je to v pořádku. Ano, a dopadne to jako na začátku 50. let, kdy jste všechny ty bohatý zavřeli? Prosím vás. Pan Devátý. Každému podle jeho schopnosti, jo, asi tak, jo. Ne, já když trošku mě fascinovala tam ty fronty na ty knížky a tak dále, jako já si na to tu dobu dobře vzpomínám a bylo by to potřeba upřesnit, protože já si myslím, že se nestaly fronty na knížky, ale na jednu knížku, na konkrétní jednu knížku, která vždycky přišla zvenku, která byla povolená tím ústředním výborem KSČ, a proto ty lidi na tu knížku stáli, protože byla dobrá, jinak se plnohodnotné knížky rozmnožovaly pouze v samizdatech. Nicméně, co se týká té změny po tom listopadu, já bych se chtěl zeptat, co jste si představil pod slovem, že lidé chtěli něco lepšího, toho matatelného. Co to je? Já to nevím. Jako matatelného, co ti myslíte? Já jsem říkal, že to byla spoura proti stagnaci, proti přešlapování na místě. A teď, jako to myslíte, znamená, ten komunismus stagnoval. Teď si myslíte, že ti lidé mohou být spokojení s tím, že třeba v té rovině ekonomické jsme níž, než jsme byli v době, kdy ty změny nastaly. Já se vás zeptám, co myslíte, že mohou být spokojeni s tím, že řada nadějných továren prostě se zhroutila, s tím, že exportní výkon je nižší, že máme nižší kilogramové výroba ceny. Výroba pro výrobu, jako to už tady bylo. Ne, ale to je i o tom, podívejte se, já jsem třeba nedávno byl v místech, odkud vy pocházíte. Byl jsem se podívat v Otrokovicích. Tam je továrna, která se jmenuje Moravan. Vyráběla docela kvalitní letadla, měla zakázky, měla všechny šance, když budou rozumné poměry a padnou bariéry pro podnikání, aby se rozvíjela. Dneska jsou tam prázdné stěny. No, to myslíte, že je v pořádku? Protože ten Moravan se dostal zhruba nějakých 1200 lidí. Ten Moravan se dostal do rukou vašich spolusoudruhů, víte? Nechme Moravan, tomu se dostaneme za chvilku. Já se chci zeptat pana místopředsedy, co myslíte, co je lepší, když se všichni lidé mají tak nějak stejně, ale tak nějak stejně špatně, anebo když se masa lidí má nějak zvlášť dobře. To je postavená otázka. Jde o to, aby byla vytvořena taková, dá se říct, společenská struktura, která by zachytila každý talent. Která by umožnila, aby skutečně tvořivost dostala veškerou to podle vás šanci ve společnosti. Dnešní společnost to dneska nemá. Já se zeptám pana Bendy, ještě nedám slovo panu Chalupovi. Myslím, že korektní dát slovo. Prosím, chtěl jsem se jenom zeptat, jestli tato tvořivost byla zachycena za bývalého režimu předlistopadového, o které jste mluvil. O tom není spor, prostě nikdo nechce navrátit systém nějaké byrokratické. O tom není spor, čili, že byla, nebo že nebyla. Ne, já říkám, že nikdo nechce vrátit systém byrokratické šikany, který byl. Nikdo. Ani v KSČ. Žádný z vašich členů. Já se obrátím teďka na pana Bendu. V každém případě, ať je to tak či tak, lidé jsou zklamaní, mysleli si, že to půjde rychleji, mysleli si, že se budou mít lépe a tak dále. Vy jste byl od začátku v centru dění. Co se podle vás stalo, kde byla chyba, že to tak rychle nejde? Tak to je samozřejmě na dlouhé diskuze a rozbory. Možná, že první chyby se staly už v roce 90, kdy tady byli politikové, kteří mluvili o tom, že slyší trávu růst, a kdy to vyrovnání se s komunistickým režimem probíhalo a probíhá do dneška nesmírně opatrně. Nedokázali jsme pojmenovat ty viny komunismu. Myslíte, nedokázali jsme se být razantnější? Já si myslím, že jsme v mnoha směrech měli být razantnější a co jsem měl, že při nejmenším ten prvotní nástup komunistické nomenklatury, takové té středokádrové, do té ekonomické nomenklatury, který lidé cítili jako nekonečně nespravedlivý. Proč
ty, co se měli dobře za komunismu, teď se pokoušejí prorazit nejrůznějšími cestami do té ekonomiky. Tam se mělo asi bojovat víc. Myslíte, že to bylo příliš měkké, že lustrace byly příliš měkké, nebo jak se tomu mělo zabránit? Já myslím, že se mnohé věci měly udělat razantně, lustračním zákonem počínaje a stíháním komunistických zločinů a zločinců konče, aby bylo provždy jasné, a bohužel víte dobře, že dneska se o to zoufale přetahuje úřad dokumentace a vyšetřování zločinů komunismu o každý jednotlivý případ, aby bylo provždy jasné, že někdo jenom proto, že je chráněn svojí politickou mocí, není beztrestný v zákonech této země. A tady si myslím, že se udělalo příliš málo. Myslíte si, že se třeba měla zakázat komunistická strana? O tom nejsem přesvědčen. Měla se vůči ní postupovat razantněji v tom smyslu, že se s nima měla zacházet podobně jako s fašistickými stranami. Pokud tam byly a jsou projevy, které jsou proti demokracii, mělo se proti těm projevům zakročovat. Na druhé straně zrušení komunistické strany, jak víme z ostatních zemí východního bloku, ať už je to Rusko nebo Rumunsko, nikdy nic užitečného nepřineslo. My můžeme být v podstatě rádi, že teď máme, jasně víme, že jsou to oni, nechali si stejný název, aspoň víme, kde jsou. Tak, já bych ještě měl jednu otázku na pana Nansdorfa. Já bych na to reagoval, když dovolíte. Ano, prosím. Tak zaprvé nevím, o co se přetahuje úřad dokumentace. Soudě podle posledního příběhu pana Guly možná o sklenku nějakého alkoholu. Ale patří. Ale myslím si, že je samozřejmě nutné, aby byla vina, kde je, tak aby byla individuálně vyšetřena a také individuálně potrestána. Ale jinak inkvizitorské pojetí dějin pokládám za přihlouplé a pokládám to prostě za výmluvu pro neschopné. Prostě ty, kteří nedokázali zvládnout ty úkoly, které společnost před ní postavila. Pane Ransdorfe, to není o inkvizitorském. A druhá věc, když dovolíte ještě. Druhá poznámka se týká toho, že v praxi bylo vyzkoušeno, který přístup je rozumnější. Zda přístup nějakého celonárodního smíření, anebo přístup hledání neustále nějakého viníka a nepřítele. Ve Španělsku po pádu frankismu došlo právě k pokusu o to, aby se síly společnosti soustředily právě na ty změny, hlavně ekonomické a sociální. Španělsko to zvládlo, přestože před ním byly etnické konflikty a dokázali to zvládnout. Argentina, kde se začaly hádat antiperonisté mezi sebou, kdo je lepší antiperonista nebo není, tak dlouhou dobu prostě se propadlo do destabilizace. Pane místopředsedo, pan Benda chce reagovat a já bych měl také potom. Já bych si dovolil zareagovat. Vy říkáte, že jste proto, aby byli potrestáni všichni, co byli vinni. Já si dobře pamatuju situaci před 2 lety, kdy bylo zahájeno trestní stíhání proti panu Grebeníčkomu staršímu za mučení a mlácení lidech v koncentračních táborech zřízených vaším režimem. Já to dokončím. A předseda vaší strany jezdí a mluví o politickém procesu. Já nevím, jestli mučení a mlácení lidí je politický proces. Za prvé nebylo dokázáno nic. Za druhé jde o záměnu osob. Za třetí celá obžaloba prostě je v této věci na vodě. Nic konkrétního nebylo prokázáno a v tomto státě je to právní stát, platí prezumpce neviny, nikoli v presumpce. To je úkolem soudu, ale nesmí předseda politické strany jezdit a vykládat, že ale se jedná o politický proces. Nic konkrétního nebylo předloženo. Ale to je právě důkaz toho, jak pracuje úřad pro dokumentaci a vyšetřování, trestní že spoustu věcí musí také právě soudní orgány pro nekvalifikovaný přístup a pro špatnou dokumentaci. Pan Grebeníček tady není, pojďme. Ano, není, ale já se přesto zeptám, proč se pan Grebeníček starší stále vyhýbá tomu soudu, který je nezávislý? Nezúčastnil se nikdy. Žádné vyhýbání nenastalo. Žádné vyhýbání nenastalo, povolali jiné, ale on předvolán nebyl. Pojďme od pana Grebeníčka kousek dál, jestli nevolíte. Klasika, kdy pravda. Pánové, pojďme kousek dál. Já bych se rád pana místopředsedy zeptal na jednu věc. Vy jste tady mluvil o hospodářském úpadku, o tom, že ekonomika jde dolů, což se dá na číslech samozřejmě dokázat. To se dá dokázat. Nemyslíte si, že velký díl odpovědnosti za to mají i bývalí komunisté, protože podle mnohých průzkumů v čele dnes soukromých firm stojí právě oni. A oni jsou ti, kdo ty firmy šéfují. Myslíte bývalí komunisté, třeba jako Vladimír Dlouhý, nebo kteří myslíte bývalí komunisté? Já myslím bývalé komunisty.
No tak ale ty pokud vím, nejsou členy KSČM. Ty třeba dneska vedou váš Moravan, jako o kterém jste mluvil. Pane moderátore. No tak musím říct, že jsem si tam taky vyslechl hodně komentářů na vaši adresu. K tomuhle jednu... Tak o tom nepochybuji. Jako. Jednu věc zase musím říct. Vy strašně rád říkáte, jak klesá ekonomika, tohle všechno. Bylo by na dlouhé rozbory se bavit o tom, co vyráběla ekonomika v roce 89, jaké měla dopady na ekologii a tohle všechno. Já jen řeknu jenom o takový tom, můžeme promluvit, já řeknu naprosto konkrétně. Jenom jeden takový příklad. V roce 89 při průměrné mzdě 2400 korun byl dolar na černém trhu, což byl jediný trh, který tehdy mohl oficiálně fungovat, za 30 korun. Dnes při mzdě, průměrné mzdě 10,5 tisíce korun je ten dolar na stejných 30 korunách. Já se ptám, máte pocit, že se tady nezvedla ve vztahu k tomu západu, a to samozřejmě není o dolaru jenom, to je ke všem západním měnám. Tehdy, když jsme vyjeli, byli jsme úplní žebráci, dneska na tom nejsme skvěle, ale nejsme na tom zdaleka tak špatně. Jak to vidíme, jestli má ODS skutečně takové skvělé ekonomické odborníky, jako je pan Benda mladší, já tak se nedivím ničemu, jak ta ekonomika vypadá, protože samozřejmě víte, že ta ekonomika v podstatě si žila jinak, než by odpovídalo poměrům na černém trhu, protože existovala směna s rybovým blokem, která v podstatě obcházela poměry ve světových cenách. Abych nerad zacházel teď do rozdíl mezi podrobností, jak fungovala socialistická ekonomika. Ne, ale jenom vám říkám, že výchozí stav byl sice nikoliv nějak povznášející, ale přesto slušný, protože podle statistické ročenky CIA byl hrubý domácí produkt na obyvatele 10 130 dolarů, zatímco u Itálie byl počítaný přes paritu kupní síly. Já myslím, že teď bychom se dostávali do o něco málo větší, a Velká Británie, která patřila mezi špičku, měla 10 350. Chcete říct, že jsme na tom byli stejně jako Velká Británie? Mírně pod úrovní Itálie. Pokud jde o hrubý domácí produkt na obyvatele, mírně pod úrovní. Já se tam ještě na závěr našich hostů, jak na tom byli. Cítíte se, myslíte, že jste na tom byli stejně jako občané Velké Británie před? Ne. Říkáme, že odpovídá za nás Itálie, a to odpovídalo potenciálu, který tady byl, který se dal zúročit, který se dal využít, ale místo toho ten potenciál, místo aby se přeskupil, tak byl zničen, byl zdevastován. Já, pánu, já vás opovořil, můžu, bylo málo ekonomik, jestli dovolíte, pane redaktore, které měli tehdy na konci 80. let vlastní kosmický program, vlastní konstrukci letadel, vlastní konstrukci aut, které měly řadu technologií, třeba v oblasti obrávění kovů na této úrovni, ale právě to byl potenciál, se kterým bylo možno pracovat. A nikoli ho ničit. Opusťme tady ty humorné historky, jako jo, to nemá smysl. Humorné historky jsou to pro vás, ale ujišťuju vás, že ne pro ty tisíce lidí, kteří přišli o práci. Já vás oba dva ještě poprosím o závěrečné... Já jsem taky přišel o práci jako za komunistu a nikdo mi ji nedal. Naopak, já vás poprosím o závěrečné slovo. Naopak, jste bránil tématu. I nedávno o práci. Pane Devátý, dovolte, já jsem odešel dobrovolně, našel jsem si jinou práci. Poprosím o poslední otázku k tomuto tématu oba dva pány. Ještě jednou. Proč si myslíte, a velmi krátce, že jsou lidé dnes nespokojení, pan Ransdorf? Krátce a jednoduše, protože změny, které přišly, nenaplnily jejich očekávání. To bylo velmi konkrétní, poprosím pana Bendu. Já myslím, že ta nespokojenost plyne s nám dost teď vsugerovávané nálady z politické situace, z toho, že ta země od roku 96 není schopna jít reálně dál. Můžu ještě něco k tomu říct? Jako jo. Tady se mluví, jestli moc nezdržuji tady toto téma, ale tady se mluví o tom, že jsme očekávali, nebo všichni lidé očekávali něco jiného. Já pořád jako nevím co, protože jako já si nedovedu představit, že po tom listopadu by nám tady někdo, nebo aspoň se neznal žádný recept na to, jakým způsobem postupovat v tom vývoji od komunismu k demokracii. Opačně to známe, to bylo za dva dny hotové v tom 48. To jste nám ukázali velice hezky, jak to jde, ale opačně. Jako já nevím, já ten recept neznám, já si myslím, že ta společnost musí jít svým vlastním vývojem, a ten vývoj jde, buď... Čili myslíte si, že to je prostě přirozená záležitost, že já se si myslím, máme... Že to je pane Devátý, ta diskuse v roce 1990 a 1991... Dobře, já to řeknu potom. Já si myslím, že právě ten vývoj, který tady jde, tak... Je pozitivní, zcela nesporně je pozitivní, že přitom jako jsme se udělali spousta věcí špatně, to nikdo nepopírá, samozřejmě, ale nedej bože, aby se vrátil, co to tady bylo. Já ještě poprosím rychlou reakci pana Ransdorfa. Politickou, kulturní a ekonomickou pluralitu nikdo ztratit nechce.
ale říkám, že... Musíme jinak přeskupit ekonomiku pod vaším vedením. Nejenom to, ale v roce 90 a 91 tady byla celá řada možných scénářů ekonomického vývoje. Vy víte, že ta pluralita strategií reformy tady byla, ale bylo to uměle uříznuto a vytvořila se, dá se říct, vysloveně hysterie, že je jenom jedna cesta a tak, že je jenom jeden garant to právě... Poslední slovo k tomuto tématu, čeká nás téma další. Nesouhlasím. Čeká nás téma další. Volby, nahrály senátní volby komunistům. Skončily poslední, třetí volby v tomto roce a řada lidí si oddechla. Konečně je to za námi. Jenže nebudeme skutečně muset po celé 4 roky jít k volbám? Dokáží naši politici v současné sestavě zajistit naší zemi klid a stabilitu? A jaká překvapení nás ještě čekají? Nedočkáme se například na konci tohoto volebního období účasti komunistických ministrů ve vládě? Takže uvidíme, jestli se nedočkáme komunistů ve vládě. Ještě předtím bych si dovolil jednu otázku na pana Ransdorfa. Co vy jste dělal 17. listopadu teď v letošním roce? Byl jste také položit věnec k pomníčkům jako ostatní politici, nebo? 17. listopadu jsem pracoval. A věnoval jste třeba nějakou vzpomínku těm událostem, nebo šlo to kolem vás? Já jsem tenkrát na Národní třídě byl, takže byl jsem také na Vyšehradě. Na jaké straně? Jaké roli? Vidím, že pane devátý, vaše bývalá profese vás pořád neopouští. A můžete na to odpovědět? Můžu, samozřejmě. Byl jsem mezi těmi lidmi. Dobře, pojďme k té otázce, která je aktuální. V sociální demokracii se teďka otevřela diskuze o tom, zda neodstoupit od toho striktního zákazu užší spolupráce s komunistickou stranou. Aktuálně vás sociální demokracie potřebuje pro podporu rozpočtu, o něm se brzy bude jednat. Výsledky senátních voleb se trošičku nahrály vaší straně. Možná, že do budoucna máte lepší pozici, než jste ji měli doposavat. Jak by podle vás mohla spolupráce se sociální demokracií a komunistickou stranou vypadat? Myslíte si, že se blíží konec izolace komunistické strany v politice a že s vámi teď budou spolupracovat strany nějak lépe a normálně? A myslíte si, že může jednou nastat situace, že ve vládě usednou komunisté? Máte minutu a půl. Já si myslím, že taková situace je velice pravděpodobná, ale my o to nestojíme za každou cenu. Já bych chtěl říct, že každý člověk, pokud není náhodou zaujatý, tak vidí, že v parlamentu, zejména od roku 96, jedná každý s každým. Že žádné ghetto se nekoná a že jsme respektovaný politický subjekt. Já si myslím, že to je vývoj, který je normální, v pluralitní demokracii naprosto obvyklý a my nechceme žádná privilegia, my chceme pouze, aby věci, které předkládáme, konkrétní návrhy zákonů, jednotlivých změn v ekonomickém, sociálním systému, aby se objektivně a bez jakýchkoliv předsudků posuzovaly. Myslíme si také, že se vůbec politický vliv v zemi neomezuje jenom na parlament nebo na vládní křesla. Velice důležité je také, jak vlastně ty názory, které příslušná strana sděluje veřejnosti, jak jsou vnímány, jak vlastně symboly, které reprezentuje, jak jsou vnímány lidmi. Já si myslím, že v tomto směru nastal v poslední době veliký posun. A já osobně za posledních 5 let jsem se setkal jenom v jednom případě s nějakou verbální agresí. Musím říct, že mám zkušenost spíše opačnou. Děkuji. Poprosím pana Bendu o reakci. Já se domnívám, že je pravda, že aktivita komunistů zejména po těchto volbách vzrostla. Vzrostla někdy až v míře, kdy já se děsím, že takové projevy smí zaznít, nebo smějí samozřejmě, že takové projevy zaznívají na půdě demokratického parlamentu, projev k 21. srpnu, projev k zásahům v Kosovu, mě straší. Druhá věc mě straší je otázka toho, že v Ústí nad Labem sociálně demokratický senátor, člověk, kterého asi nesmírně vážím, doajen senátorského sboru a bývalý politický vězeň, pan Musial jede podpořit komunistického kandidáta. Já nevím, jestli opravdu věří tomu, že kdyby ty komunisté náhodou jednou vyhráli, že opět jeho nebo některé další nezavřou, jako to udělali všude na světě.
ani pan Benda nevyužil svůj čas, ale já se vás zeptám, podle vás tedy by měla komunistická strana zůstat v jakési politické izolaci? Já jsem o tom nepochybně přesvědčen, to není demokratická strana, nikdy se nevzdala svých ideálů, které jsou ideály destruktivní, nikdy se nedokázala zásadním způsobem omluvit za minulost, za to, co tady v této zemi způsobila. A prostě s takovouhle stranou podle mě není možné jednat. Pane místopředsedo, já bych se chtěl zeptat, jak by je vidět, konkrétně... že pan Benda se věnuje poslanecké agendě naplno a proto nečte ostatní věci, protože taková omluva nastala už v prosinci 89 a od té doby byla zopakována vícekrát. Takže to je jenom poznámka. K tomu aktuálnímu. Já jsem vás nikdy neslyšel omluvit každému politickému vězni v této zemi. Pardon, já se tam ještě jednou pana místopředsedy. Jak by podle vás měla vypadat nebo mohla vypadat užší spolupráce komunistické strany Čech a Moravy se sociální demokracií? No tak v parlamentu konec konců případ od případu je podle jednotlivých zákonů. My tu podporu dáváme těm věcem, které pokládáme za rozumné. Ale nejsou to jenom věci, které přicházejí ze sociální demokracie. Když například přijde návrh třeba od pana Kužílka, který se týkal svobody informací, tak proč bychom věc, která je rozumná, nepodpořili? A teď je na stole vaše užší spolupráce se sociální demokracií. Sama sociální demokracie musí diskutovat o tom, jestli této užší spolupráci bude nakloněna nebo ne. Já bych chtěl vědět, jak se konkrétně, kromě toho, že budete případ od případu projednávat zákony v parlamentu, může ta spolupráce projevit. Otázka koalice zatím podle mého názoru nestojí vůbec na pořadu dne, ale je to kooperace, tedy případ od případu, a nezakrývám, že na spoustu věcí máme naprosto shodný názor. Jsou rozdíly u dlouhodobého programu, výrazné rozdíly, ale u krátkodobého programu máme zhruba 60-70% společných. A to je platforma, která může být velice dobrým startovacím bodem pro kooperaci, pro konkrétní spolupráci právě v téhleté oblasti. Pane místopředsedo, vy jste včera v rozhlase uvedl, že po té, co jste se dozvěděl o výsledcích senátních voleb, že opoziční smlouva sociální demokracie a ODS je křehčí, než se na první pohled zdá, a že i proto se posílí vaše pozice. Můžete to nějak blíže vysvětlit? No samozřejmě, já očekávám na politické scéně velice záhy úplně novou konfiguraci politických sil a rovněž čtyřkoalice, která poněkud zamíchala karty teď v těch senátních volbách a v řadě větších měst, tak je příliš nesourodý útvar na to, než aby mohla vydržet. Jakou konfiguraci tedy předpokládáte? Já se domnívám, že hodně společných prvků v programu mají sociální demokraté a lidovci. Tam u lidovců existuje důraz na solidaritu, na sociální korekce tržního hospodářství. A myslím si, že logickým doplněním vlastně této spolupráce sociálních a křesťanských demokratů je podpora KSČM. Čili tam, myslíte, kde vlastně se shodujeme. Že by mohla vzniknout parlamentní většina sociální demokracie lidovců s podporou komunistické strany, tak jste to myslel? To je jedna z variant. To je jedna z variant, která je veřejná. No já teda... Chci věřit tomu a snad věřím tomu, že ta jedna situace, která teď nastane, kdy komunistická strana sociální demokracie a KDU ČSL lidovci budou hlasovat společně pro rozpočet, že snad nemá být východiskem do budoucnosti. Já si prostě nedokážu představit, jak by KDU ČSL zdůvodnila svým voličům, svým členům spolupráci s komunistickou stranou. Já doufám, že na rozdíl od komunistické strany, oni se od své národně frontovní minulosti dostatečně odtrhli. Jak vy vidíte tedy tu politickou konfiguraci, jak to nazval pan místopředseda? Bude se nějak výrazně měnit nebo nebude? Já nepředpokládám, že by se měla výrazně měnit. My v době, kdy jsme uzavírali smlouvu o zajištění stabilního politického prostředí, které se říká často nesprávně opoziční smlouva, jsme si právě uvědomovali, že volby dopadly tak, jak dopadly, a že je potřeba umožnit sociálním demokratům jako vítězům voleb, aby vládli. To je trošku oběraná písnička, ale ta situace je možná trošku jiná. Já si myslím, že není zásadním způsobem
jiná a my jsme říkali, že smlouva o zajištění stabilního prostředí je smlouvou, která má platit na zajištění stability. Já nepochybuji o tom, že komunistická strana má maximální zájem na destabilizaci. Dejme slovo prosím všem hostům. Já bych se chtěla zeptat pana Bendy, proč si myslíte, že komunisti vyhráli ve dvou volebních obvodech v senátních volbách? To se musíte ptát voličů tam. Mně je z toho v podstatě smutno a říkám... Dobře, smutno vám může být, ale musíte... Nerozumím tomu. Je tady taky 7 třetích míst, kde nám ten postup do druhého kola unikl. To je trošku bramborová medaile. To je. Já vím, ale třeba v Ostravě to bylo o 7 hlasů. To je pravda, to samozřejmě souvisí s tím, že jsou letos již druhé volby a že komunističtí voliči, jak je všeobecně známo, jsou nejdisciplinovanější silou, takže prostě vždycky přijdou volit všichni. Ten Bruntál celkem nepřekvapuje, ale trošku mě taky zarazil to Ústí nad Labem, kde vyhráli komunisti. No, v každém případě bych tomu, já osobně neviděl nic tak zase zásadně vážného, ale... Dokud to nebude Zlín, tak to neberete jako... Ale ještě bych chtěl říct jednu věc, je potřeba říct, taky si uvědomit, že kolik procent lidí bylo volit, jo, já... To je dobrá otázka, zhruba to asi 20%, že, takže tam jako... Myslím, že je vidět, že lidé jsou prostě unaveni těma volbama, počasí nebylo dobrý, ne, ale to vy se smějete, ale já si myslím, že to samozřejmě taky sehrává roli. Role Senátu není dostatečně vysvětlována a obhajována a opravdu těch voleb bylo už příliš moc a lidé už jako mají pocit, proč máme chodit tolikrát k volbám. Jak to vidí pan místopředseda, může za to sníh? Tak tohle to jsem slyšel někdy, v roce 81 byly volby ve Francii, v prvním kole vyhrál Giscard d'Estaing a Mitterrand byl poražen a pak pršelo v tom druhém kole a Francouzi nejeli na chalupy a šli volit a volili Mitterranda, takže tam taky říkali, že za to může déšť. Takže myslím si, já osobně, že to není nějakou únavou, je to spíš pochybností o smyslu Senátu, to nepochybně ano. Ale protože byly spojeny ty senátní volby s volbami do zastupitelstev, tak ve skutečnosti v tom prvním kole byla vyšší účast než v roce 1996. Ale já myslím, že ukazuje, že to, co říkám, ta únava ukazuje přesně to, že lidé jsou velmi spokojeni s prací zastupitelstev, znají je a přesto jich přišlo volit do zastupitelstev relativně méně než před 4 lety. Tak, pane kolego, to žertujete. Většina lidí v nedávném průzkumu naopak říkala, že jsme tam otázku. Dejme slovo našim hostům, prosím. Část, ano. Já bych se chtěl ještě pana poslance Ransdorfa zeptat. Před chvilkou tu zaznělo, že KSČM se nebo KSČ se omluvila za nějak slovně za ty zločiny 50. let a tak dále. Dnes na světě existují ve světě dvě diktatury komunistické, nebo tři, ale dvě jsou velice tvrdé, je to Severní Korea a Kuba. Jste schopni se distancovat do těchto režimů, anebo se tam jezdíte učit, jak zakroutit demokracii u nás krkem? Při nejmenším do Číny se jezdí. Já nechci rychlou odpověď. Nikomu zakroutit krkem. Nikomu. A myslím si, že pokud jde o Kubu, to je poněkud jiný případ. Já si myslím, že Kubu je třeba vnímat v kontextu Latinské Ameriky. Tam vypadá nepochybně jinak, než jaksi z hlediska Evropy střední. Pane místopředsedo, já bych obrátil teď list, jestli dovolíte, a zeptám se... Já osobně se na Kubě několikrát byl a... Tvrdší diktatura než v Chile, ale... Pane místopředsedo, zeptám se na poslední otázku k tomuto tématu. Pane místopředsedo, mohu? Poslední otázku k tomuto tématu, abychom ho vyčerpali. Stále se mluví na politické scéně o integraci pravice. Myslíte si, že může také dojít k integraci levice jinými slovy, že by jednou mohla splynout Komunistická strana Čech a Moravy například se sociální demokracií? Integrace nepředpokládá splynutí. Integrace předpokládá spolupráci a určitá společná východiska. A myslím si, že levice se musí dívat kupředu. A já se domnívám, že dnes v těch 90. letech, na konci 90. let, jde o hledání nového paradigmatu. Paradigma bylo posledním slovem v naší nedělní partii. To byla nedělní partie, u té příští se s vámi na shledanou těší Petra Šmalcová a já vám přeji ještě krásný zbytek tohoto víkendového dne. Pěkný den.